Pistole pod kabátem, cigáro na rtu a boj proti zvůli Bruselu. To je citát, který pan Jiří Pehe nedávno zveřejnil na Twitteru. Je to komentář Martina Fendricha. Je to kritika ODS. Dobře, pane Pehe, měli bychom pohovořit o vývoji v domácí české politice. Vy se možná oprávněně stavíte veřejně velmi kriticky proti Miloši Zemanovi, proti v podstatě ANO, proti ODS, která samozřejmě, já nevím, třeba ten jejich boj proti zákazu kouření v restauracích je naprosto iracionální vzhledem k tomu, že celosvětově se to zakazuje proto, protože ti kuřáci způsobují rakovinu jiným lidem. Každý si může poškozovat své vlastní zdraví, ale nemůže zakazovat druhé nebo poškozovat druhé zdraví. Ale moje kritika na vás je, píšete komentáře, zdají se být racionální, ale prostě z průzkumu veřejného mínění vyplývá, že prostě národ se uskupuje stále více a více, podporuje pana Babiše a zřejmě na podzim prostě volby budou takové, že tady bude jednobarevná Babišova vláda. Není v tom přístupu politologů pražských, jako jste vy, s mezinárodním přesahem nějaký problém? Neměli bychom nějakým způsobem se snažit prostě vnímat nebo poslouchat nebo vstupovat do dialogu s těmi lidmi, kteří z jakýchsi důvodů, kterým nerozumím, třeba mi je vysvětlíte, podporují toho pana Babiše? No, víte, já jsem mnoho let psal velmi kritické texty o Václavu Klausovi. Mm-hmm. A tento argument, který jste právě přednesl, jsem slyšel mnohokrát, že jsem snad zaujatý nebo trpím nějakou obsesí vůči Klausovi a tak dále. A pak, když Václav Klaus skončil své prezidentství svou slavnou amnestii, ve které omilostnil nejrůznější zločince ekonomické, tak mi začala spousta lidí psát, proč jsme vás neposlouchali, proč měl jste pravdu. Čili já chápu ten váš argument, ale je mi tak trochu, abych si přiznal, proti srsti, protože já prostě si myslím, že chápat, samozřejmě jedna věc je chápat lidi, kteří třeba budou volit Babiše. Mohu chápat jejich motivy, to ale neznamená, že mám uznat, že ty jejich motivy jsou správné nebo demokratické nebo něco podobného. Prostě pan Babiš je svým založením autokrat, je to člověk, který chce vybudovat zemi jako firmu, ve které se nerozhoduje tak úplně na základě principu parlamentní demokracie, ale podle toho, s čím se ten člověk v čele té firmy probudí ráno. A já těžko bych mohl těm lidem říkat, já chápu, že možná nemáte, to by bylo možná ještě takové více patronizující vůči těm lidem, já chápu, že nemáte, protože jste žili mnozí z vás dlouho pod komunismem, příliš porozumění pro to, jak funguje liberální demokracie a tak dále, ale to by byla asi ta míra porozumění, kterou bych mohl ukázat. Pane Pehe, já myslím, že jste úplně neporozuměl mé otázce, já jsem samozřejmě v žádném případě nepostuloval nebo nesnažím se vás nutit, abyste jako stoupence Václava Klause nebo samotného Václava Klause nebo Andreje Babiše chápal. Mně spíš jde o to, jestli bychom víc neměli, já přiznávám, že je to velmi obtížné, jakým si způsobem vstupovat do dialogu s lidmi, kteří je nekriticky podporují a zjišťovat, co je ta motivace a jako mluvit s nimi a poukazovat na to, že teda možná ta motivace je pochopitelná, ale pravděpodobně, že skončí v horší situaci, než v jaké byli předtím. Úplně stejný příklad je v Británii, jsou v Británii lidé, kteří hlasovali pro Brexit, což je naprosto jako sebevražedné gesto a je spousta lidí, kteří do dneška prostě tomu v té Británii věří a nikdo v podstatě nerozebírá ty motivy, tu frustraci, tu chudobu lidí, nebo já nevím, my vlastně nevíme, proč ty lidi podporují toho. Proč myslíte, že podporují toho Babiše, nebo proč Václav Klaus mladší má takovou obrovskou podporu v těch článcích, co se nekriticky, pro mě neuvěřitelně publikují na těch novinkách?
No, já si myslím, že podporuji Andreje Babiše zejména proto, že je tady ještě z dob komunistického režimu určitý typ myšlení a chování, který v podstatě věří, že chod státu a chod společnosti nejlépe zařídí někdo, kdo má vliv, moc, kdo je autokratický, kdo umí bouchnout do stolu. Je to takási únava z demokracie, možná, že mezi jeho voliči je spousta lidí, kteří dříve byli v těch prvních letech nebo v prvních třeba 15-20 letech po pádu komunistického režimu, byli zastánci liberální demokracie, ale unavili se nebo možná i nikdy úplně nepochopili. A teď tady mají najednou model, ve kterém, který důvěrně znají mnozí z nich. To je model, kdy tady vládne někdo v čele firmy, to přeci byla komunistická strana s její vládou, to byla, stát byl řízen jako firma, v jejím čele bylo pár jedinců, politbyro, tedy mohli bychom říct i představenstvo firmy, ti to řídili a ti ostatní neměli do toho, co mluvit. Čili ten normalizační úzus, ta normalizační smlouva, vy nás necháte vládnout, a my budeme, za to vám zaručíme bezpečnost a nějakou slušnou životní úroveň, ta se tady jakoby znovu vrací. Takže... Ale dovolte mi, abych vás přerušil, je to zajímavá analýza, ale hned mě napadá, nechceme řešit zahraničně politická témata, ale v podstatě ve Spojených státech s Donaldem Trumpem to dopadlo úplně stejně a tam žádnou zkušenost s komunismem nemají. Tam v podstatě to, co jste, tak teď, jak jste tady charakterizoval smlouvu teda českých občanů s Andrejem Babišem, tak to je přesně to, proč zvítězil ve Spojených státech Donald Trump, že? Takže není v tom něco jiného trošku, že prostě lidi se nechají oblbnout autokraty, kteří slibují, dobře, dáte nám silnou moc a my vám zajistíme, otevřeme znovu ty uhelné doly. Tam... Ano, no tak samozřejmě tady jsou, ty základní motivy jsou podobné, ale ty důvody toho, proč ve Spojených státech zvítězil Donald Trump a tady možná zvítězí Andrej Babiš, jsou přece jenom trochu jiné, protože tady, řekl bych, je větší setrvačnost a ti lidé přijímají tento typ argumentace, který představuje Babiš jakoby snadněji, protože už to znají z vlastní zkušenosti a mají za to, že se jim to nějakým způsobem osvědčilo. Ve Spojených státech si myslím, že ten problém je, a je ten problém stejný ve Velké Británii, dle mého soudu, že to jsou obě společnosti, ty anglosaské demokracie, kde prostě na rozdíl od té kontinentální Evropy zvítězil takový ten neoliberální model kapitalismu, který vytváří velké skupiny lidí, které se v angličtině nazývají underclass, to jsou lidi, kteří prostě jsou ztraceni v tom kontextu globalizace. Jejich práce odchází do levnějších zemí, oni nerozumějí na přílivu migrantů a tak teď dále. Teď taky ještě k tomu přistupuje robotizace, která samozřejmě postihne i tu Českou republiku, to je jasné. Velmi brzo. A takže, abychom to jaksi nezapomněli, tak Vladimír Špidla nedávno napsal velmi zajímavý text, ve kterém upozorňuje, že do asi roku 2025 nebo 2030 50% těch pozic pracovní České republice bude ztraceno. Ano. Ve prospěch digitalizace a robotizace. Ano, jo? Čili tady bude obrovský problém. Ano. Ale chtěl jsem jenom říct, že vlastně ten je to tady samozřejmě zoufalství lidí ve Spojených státech, kteří neviděli žádnou jinou šanci, než se obrátit ke spasiteli, který říká, já vás spasím, zavřu hranice, vrátím ty ztracené průmyslové ztracená průmyslová odvětví zpět. Podobně tomu bylo v Velké Británii, dle mého soudu, kde vlastně mnoho lidí, kteří hlasovali pro Brexit, hlasovali pro jakousi nostalgii po těch zlatých časech impéria a mysleli si, že se dá ta minulost nějakým způsobem vrátit. Tady to není tak úplně, že by si lidé mysleli, že ta minulost byla tak skvělá, ta komunistická nostalgie tady sice je, ale není to No, když úplně... člověk vás přerušuju, když člověk, moji různí studenti, postgraduanti z Glasgow zkoumali názory mladší a starší generace tady na komunismus a u starší generace především, jedna věc, která strašně je jako jim vadí, je hrozba nezaměstnanosti. Protože je docela zajímavá skutečnost ta, že prostě oni si nostalgicky, ano, byl útlak, ale když jste drželi hubu, tak jste měli to místo. Jo. A mě někdy napadá, když třeba, já nevím, se podívám na dělnické čtvrti v Glasgow, kde je 40% nezaměstnanost, jestli by tam ty lidi dali přednost, kdyby se jim zakázalo debatovat o Heideggerovi, kterého v životě nečetli,
a za to měli plnou zaměstnanost, čemu by dali volbu, že jo? Tak odpověď je jasná. Já si myslím, že tady možná to klíčové slovo, o které tady jde, je jakási přehlednost a srozumitelnost světa. Jo, že vlastně jak na západě, tak na východě lidé vyrůstali, já tomu říkám zlatá poválečná generace, nebo zlaté poválečné generace vyrůstaly ve srozumitelném a přehledném světě. On byl rozdělen sice do těch dvou bloků, ale každému bylo jasné, co ten druhý blok jaksi reprezentuje. Zároveň vlastně ti lidé měli, tak říkají, svoje jisté. Byly to industriální ekonomiky, na západě fungovaly docela dobře sociální státy, na východě ti lidé měli zajištěno to svoje minimum, také určitou formu sociálního státu. A i když za to museli platit svobodou, tak přece jenom to bylo jasné a srozumitelné. To se po roce 89 zhroutilo. A teď se to hroutí ještě víc. A teď mám najednou pocit, že přicházejí lidé, kteří říkají, ano, hroutí se to ještě víc, ta srozumitelnost, přehlednost světa se hroutí ještě víc, a přicházejí lidé jako Andrej Babiš, který říká, no věřte mi, já jsem to dokázal, já jsem přeci úspěšný. Ale v jiné éře. Já to za vás zařídím, jo? Nemusíte se už bát. V jiné éře, takže tohle, to už nemusí teď platit. Já ještě bych se chtěl zeptat, podívejte se, je docela fascinující a asi deprimující, že ty volební preference těch sociálních demokratů stále klesají. Vysvětlujete si to tím, že oni nemají žádné osobnosti, že pan Sobotka není dostatečně silná osobnost, že tam nikoho nemají, nebo jak jste o tom už v minulosti psal, že české politické strany jsou v podstatě nejsou politické strany, ale že jsou to komerční produkty, které obchodují s mocí. Jak to je? Jsou sociální demokraté už konečně zcela zdiskreditováni? No, víte, já mám pocit, že tam platí obojí, že samozřejmě oni nemají příliš mnoho charismatických osobností a také trpí ostatní strany, které vznikly v roce 89, že to jsou jakési agentury na obchod s mocí a to se taky tam projevuje těmi zákulisními čachry a vlivem různých kmotrů a tak dále. Ale je tam ještě třetí věc v případě sociální demokracie. Sociální demokracie přeci byla vždy už svým založením otevřená, lidskoprávní, internacionalistická a reformní formace. A teď začíná být národovecká. A teď najednou ve strachu o ty voliče, protože nebyla schopna se nějakým způsobem modernizovat. Dokonce, když řeknete modernizace sociální demokracie, tak okamžitě narazíte na posměch určitých lidí v sociální demokracii, kteří říkají, jaká pak modernizace, starejme se o to svoje, co máme jisté. Jenomže to, co mají jisté, to jsou ti voliči v malých městech a na venkově dneska. Mladí lidé je nevolí vůbec, protože ta sociální, aspoň u nás sociální demokracie, ale je to problém skoro všech sociálních demokracií v Evropě, nezachytili prostě ten modernizační vývoj, který souvisí s globalizací, a nejsou schopni na to nabízet žádné odpovědi. Jo? Takže místo toho, aby sociální demokracie se snažila oslovovat mladé lidi s odpověďmi na ty jejich jaksi problémy, které vytváří ten tekutý svět, tak místo toho se obrací na ty staré, říká, my vám dáme ještě větší dávky, ještě větší jistoty, jenomže to je zmenšující se skupina, která i jaksi demograficky mizí. Přesně takhle to vypadá s konzervativci v Británii, kde oni je volí jenom penzisti. A ta strana teda nebude mít vůbec žádnou budoucnost, protože je volí lidi nad 65. A myslíte si, že tady je to ten týž problém s těmi sociálními demokraty? Přesně tak. No. Myslím si, že ten problém také souvisí s tím, že oni sami v té straně nerozumí úplně podstatě těch změn, které se dneska ve světě odehrávají. Jsou z toho sami zmatení. Ale je to problém celé levice, jak už jsem říkal, v Evropě, protože přeci levice, co by reformní síla, by měla reagovat třeba na problémy, jako jsou daňové ráje, nějakou společnou akcí, nebo na to, že nadnárodní korporace převádějí zisky z těch zemí, kde vyrábějí, jinam a tak dále, že z České republiky podle různých čísel odtéká každý rok přes 400 miliard korun jenom na dividendách. Čili To jsou všechno problémy, které se ovšem tady řeší zase jenom nadnárodně. Takže ty strany, které jsou svojí povahu internacionalistické, dneska místo toho, aby šli tím směrem k internacionalismu, tak se stahují dovnitř a snaží se chovat jako jakési národně socialistické strany, aspoň tady v tom našem regionu. Ano, a čím pádem je to cesta do pekla, protože to bude začarovaný kruh, který bude pořád dál. Takže myslíte si, že teda pravděpodobně vyhraje Babiš, a jak potom bude, velmi stručně, protože už máme jenom asi 20 vteřin, Česká republika vypadá? Bude záležet na tom, jestli Babiš bude mít 20% nebo 30%. Pokud bude mít 20%, tak bude muset vytvořit koalici a možná bude dokonce obejít těmi ostatními stranami. Pokud bude mít 30%,
tak bude potřeba jednoho malého koaličního partnera a pak máme opravdový problém. Yes. Děkujeme za pozornost. Naschledanou.